lese, jsme na hřebenu, za 20 minut je tma, jsme unavený jak šerpové, 20-kilový batok na zádech a hlavně nevíme, kam jdem. Kluci to ví, kluci ví, kam jdem, ale my to nevíme. Nicméně jsem zvědavej, kde vlastně budeme spát a jestli to nebude s ovcema. No někde tady dole, takže to bude brdel.